Zdravím všechny piráty a pirátky a vítejte u nového dílu ze série Zázračný kompas. Dneska se podíváme na jedno z karibských zvířat, a to na kraba. Dejte like, odběr a můžeme jít na to. Krab je desetinohé zvíře, které chodí bokem a přední nohy má přeměněná na klepeta. Většina krabů žije v oceánu, ale najdou se i výjimky, které žijí na souši. Kalypso se jako mořská bohyně mohla převtělit do téměř jakékoliv podoby. Protože ale byl krab brán jako její symbol, a to především mezi piráty, tak se přeměňovala právě do něj. Během věku pirátství byly kraby prokletí kapitánem Jolly Rogerem, aby se připojili do jeho armády. Na jednom ostrově se také stalo, že obyvatelé se přeměnili do monster podobných krabům, protože odebrali jejich posvátnou sošku. Teď si povíme něco o krabech a jídle. Kraby v páře bylo jedno z Jackových nejoblíbenějších jídel. Ve filmu jsme zase mohli vidět, jak jedl štruple byl živého kraba, a to při příležitosti, kdy přišel Jackovi předat černou skvrnu. Lituju, že jsem se zúčastnil vzpoury proti tobě. Potom to šlo z kopce. Diadalma měla krabí pořáty, které házela na stůl a dokázala z nich vyčíst nejen osud. Nyní si řekneme něco málo o krabech z říše Davyho Jonesa. Tento zvláštní druh kraba vypadá jako kámen a když se stáhne, tak je od něj úplně k nerozeznání. Jejich velká skupina přesunula černou perlu v říši Davyho Jonesa k okraji moře. Pravděpodobně jednali na příkaz Diadalmy. Konec dnešního kratšího videa si dáme ještě pár zajímavostí. Ve scénáři k Na konci světa nebylo, aby Jack olíznul kraba v říši Davyho Jonesa. V originální pirátské jízdě v Nizdylandu byla v zátoce mrtvého muže kostra s krabem poblíž a tato scéna byla adaptována i do filmu. Můžeme ji najít na Isla de Muerta. Originálním scénáři k Salazarově pomstě měl Jack sníst živého kraba, ale nakonec byla tato část vymazána. Díky, že jste se podívali na celé video. Líbilo se vám? Můžete mu dát like a do komentáře můžete napsat, co jste si mysleli o scéně v říši Davyho Jonesa, když jste ji viděli poprvé. Budu rád za každý odběr a budu se těšit u dalšího videa na kanále Perla Vlahy. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.